Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal na úvod druhého dne cyklu seminářů Státního fondu životního prostředí, který jsme nazvali Káva ze SFŽP. Ten důvod, proč jsme ho nazvali takto neformálně, je, že chceme, aby ta schůzka byla neformální, aby byla rychlá, abyste dostali zkoncentrované informace během hodinky, kdy snad káva nestačí vychladnout nebo ji akorát tak stačíte dopít, a jednak, aby vám s námi bylo také příjemně. Ten cyklus seminářů je čtyřdenní, každý den se věnujeme jedné složce životního prostředí. Včera jsme se věnovali vodohospodářské infrastruktuře, dneska nás čekají obnovitelné zdroje energie a ochrana ovzduší, nabídka našich dotací zejména pro obce. Zítra bychom měli pokračovat odpadářskou oblastí a pozítří přírodou a krajinou. Tento seminář probíhá dvoufázově, hodinka dnes ráno a ta samá hodinka odpoledne, v pozdějších hodinách od 16.30 do 17.30. To téma je úplně stejné, přednáší se stejné prezentace, přednáší stejní lidé a je to takto děláno proto, kdo nemůže ráno, aby se mohl doposlouchat a v klidu zažít ty informace odpoledne. Jinak vás musím upozornit, že celý seminář je nahráván, to znamená, že pokud se účastníte, souhlasíte s nahráváním a nahrávka semináře bude zveřejněná na webových stránkách Státního fondu životního prostředí. To platí o každém dnu, který takto v té složce příslušné životního prostředí věnujeme. Kromě toho vás musím poprosit, abyste měli vypnuté mikrofony, abychom se navzájem nerušili. Během celého semináře té hodinky můžete psát do chatu jednotlivé otázky, které na nás máte, a na konci se pokusíme většinu z nich odpovědět. Všechny otázky, které odpovědět stihneme i které nestihneme, budou následně zveřejněny u prezentace na webových stránkách, včetně odpovědí. Takže myslím si, že těch informací je spousta, co dneska nestačíte pochytit, co nestačíte si přečíst a tak dále, tak jsme tady k dispozici i mimo tento seminář. Ale nebudu již více povídat a zdržovat úvodem. Řeknu pouze, že dnes budou přednášet ředitele odboru pan ředitel Bohdan Polak, který je ředitelem odboru velkých energetických projektů, a následně doplní pan Michal Slezák, také ředitel odboru tentokrát národních programů. Tak a předávám již slovo a těším se na tu hodinku, kterou spolu snad příjemně strávíme. Dobrý den, jak taktéž přeji hezké ráno všem, jenom se ujistím, že jsem dobře slyšet. Ano, jsi dobře slyšet i vidět. A super, až bude nazdílná prezentace, potvrdím ti, že ji vidíme všichni. Super, děkuju. Tak já tedy nazdílím. Ano, vidíme i prezentaci. Ještě ji přepni do modu, tak. Já děkuji, super. Tak, ještě jednou přeji hezké ráno jako všem. Představencem již byl, takže mé jméno je Bohdan Polák. Jsem dlouholetým pracovníkem Státního fondu životního prostředí a když jsem se díval na účastníky, tak s mnohýma se i osobně jako znám a jsou to vlastně kolegové z té druhé strany, se kterými jako poměrně i pravidelně konzultujeme jako projekty. Ta moje prezentace bude rozdělena do třech, čtyřech základních jako částí. Nejdříve informace k přípravě nového operačního programu životní prostředí pro oblast energetických úspor v budovách, veřejné infrastruktury a obnovitelných zdrojů. Následně krátce pohovořím v oblasti jako národního plánu jako obnovy, opět oblast budov, a to vlastně výzva, která je již jako vyhlášena a probíhá příjem žádostí, a potom oblast, kterou připravujeme na letošní jako rok, a to je podpora alternativní jako dopravy ve veřejném sektoru. Zakončil bych to potom informací k programu nebo k velkému, největšímu jako programu, který Státní fond životního prostředí administruje, a to je modernizační fond, takže přidám i krátké jako info, co chystáme pro obce v tom roce 2022. Pardon. Tak, co se týče operačního programu životní prostředí, energetické jako úspory a OZE, tak je zase dělen do takových jako třech základních oblastí. Teď nevím, jestli se mi posouvá prezentace. Ano, už jsem tady. Tak, ta
První v zásadě vychází z našich historických zkušeností, to znamená podporované aktivity na budovách, na jejich rekonstrukci, na zlepšování jako tepelných vlastností konstrukcí, do toho samozřejmě podpora nových technologií využívajících jak obnovitelné zdroje, tak zemní plyn. Dále potom jsou to instalace solárně termických systémů, fotovoltaických systémů, včetně akumulace, která v novém OPŽP bude mít i samostatný finanční jako balíček, to znamená, nebude schovaná pod jenom instalaci panelů, tak jak to bylo doposud. Dále systémy využívající odpadní teplo, řekl bych velmi, velmi intenzivně využíváno třeba jako v rámci rekonstrukcí zimních stadionů. Dále určitě budeme pokračovat v podpoře systému nuceného větrání s rekuperací odpadního tepla, zvláště v budovách jako školských. A obecně, a to je vlastně takový ten jako aspekt, kterého využíváme v těch dalších jako opatřeních, která jako nejsou jako úplně jako definována jednoznačně, to jest jsme schopni jako podpořit jakékoliv další jako opatření, které vede k energetické jako úspoře nebo ke zlepšení kvality vnitřního prostředí jako v budově. Tak, tady možná trošičku detailně ještě jako k budovám. Určitě modernizace vnitřního osvětlení, bohužel ne jako ne samostatně, ale jako součást komplexního projektu. Stejně tak opatření k eliminaci negativních akustických jevů, to už jsme měli vlastně i v posledních výzvách stávajícího operačního programu, opět jako součást komplexního řešení jako budovy. Vnější stínící prvky, to jest eliminace přehřívání jako budovy. Tady pokud se nám to podaří a my ta jednání budeme mít na pracovní skupině k energetickým úsporám v OPŽP příští týden, chtěli bychom ty vnější stínící prvky podporovat i samostatně. To znamená jako na budovách, která již jako z pohledu technologií, z pohledu řekněme, stavební kvality naplňuje parametry norem, parametry jako vyhlášek, ale jako z nějakého důvodu jako nedošlo k instalacím těch vnějších stínících prvků. Týká se to škol orientovaných na jejich, kde vlastně jako dochází potom během výuky k přehřívání. Samozřejmě ne všechno se dá jako vyřešit větráním a chlazením, respektive samozřejmě tím prvním krokem je eliminovat to přehřívání nějakým jako vhodným stínícím jako prvkem, který v konečném důsledku generuje jako úsporu potom třeba jako případných instalací chladicích systémů. Ta komplexnost, to je takové slovo, které tady bude zmiňováno asi vícekrát i od mých kolegů, a to je, že součástí jedné žádosti na komplexní rekonstrukci jako budovy budeme podporovat i takzvané zelené střechy, budeme podporovat technologie na akumulaci a úpravu a rozvod šedých a srážkových bod na budovách a bude jako možné podat žádost na jeden takovýto komplexní projekt. Tak, tou další oblastí, která je v zásadě jako nová oproti stávajícímu OPŽP, a to je vlastně OZE a energetické jako úspory ve veřejné infrastruktuře. My bychom se chtěli zaměřit na energeticky náročné části jako uzly, jako budov nebo jako jiné infrastruktury, a myslím, že v dnešní době ideální jako téma s ohledem jako na cenovou turbulenci jako energií. A to je třeba komplexní jako rekonstrukce kuchyní, komplexní jako rekonstrukce velkých prádelen, zvláště v oblasti zdravotnictví, v oblasti jako sociální sféry, v oblasti třeba, já nevím, napadá mě ještě školství. Určitě jsou tady jako velké vývařovny jako pro děti. Sám žijí v Uřiněvsi, máme tady 4 školky, 2 velké jako školy a máme vlastně jako jednu centrální jídelnu, obrovskou centrální vývařovnu, která vlastně řeší i jídla pro domovy s pečovatelskou službou. To znamená, třeba takovýto provoz bychom chtěli jako podpořit vlastně jako rekonstrukcí s cílem energetické jako úspory. To znamená jako a týká se to nejenom jako vzduchotechniky, ale i vlastně těch samotných vlastně technologií té kuchyně, které jako bychom chtěli jako podpořit. Tak, jinak tou druhou částí je potom nejenom ta úspora, ale vlastně i zajištění těch energetických dodávek a samozřejmě v principu se bavíme o elektřině, bavíme se o fotovoltaice, tam ten cíl je
vodohospodářská infrastruktura a například kompostárny. Jo, zase opět z velké části infrastruktura, která je v majetku obcí, jako měst jako krajů, energeticky jako náročná. Jo, pojďme to prostě podpořit tím, že pokud tam je prostor, jsou tam jako budovy v rámci všech těch člověk, jako jsou i vlastně jako pozemky, nějaké jako betonová jako parkoviště, kde by mohlo dojít k instalaci jako fotovoltaik a samozřejmě tu vyrobenou elektřinu je potom možnost vlastně spotřebovat na ten samotný jako provoz té technologie. Jo? Není tam jenom ta čistá vazba jako na budovu, jako tomu bylo ve stávajícím OPŽP. Tak, třetí oblast, opět věc, která na jedné straně už byla podporována, na druhou stranu je tady trošku jako rozšířena dál, a to je výstavba veřejných budov v nějakém definovaném energetickém standardu. My jsme v téhle chvíli to rozdělili na tři typy jako budov. Jedny v takzvaném vysokém energetickém standardu a jedná se většinou o budovy, které z nějakých jako důvodů provozních, technických, nejsou schopny jako dosáhnout pasivu nebo takzvaných plusových nulových jako budov. Je tam třeba nějaká vysoká technologická jako spotřeba, jo, jestli jsou to nějaké speciální jako sklady, nebo máme tady projekt, který jako řeší jako výzkumný jako ústav. Je tam mnoho různých akvárek, kde jsou prostě jako breberky a mladí jako studenti bádají, ale je tam velká jako spotřeba jako energie právě jako na provoz jako těchto jako zařízení a je tam velmi těžké prostě jako dosáhnout toho pasivu a nebo nějakého nebo toho ještě toho vyššího stupně té plusové jako budovy. Tam máme definované jako parametry, které se k tomu blíží, nicméně nejsou překážkou pro to, aby taková jako budova byla podpořena v rámci jako nového OPŽP. Samozřejmě pořád ten technický standard je nad v téhle chvíli definovanou normovou jako hodnotou. Ta druhá oblast je standardně pasivní energetický standard. Ty budovy jsme podporovali už v současném OPŽP. Máme pěkné instalace, škola v Jesenici, v Psárech, jako velmi povedené věci, takže v tomhle budeme pokračovat jako určitě jako dál. A tou poslední oblastí, takovou zase trošku jako novinkou, jsou takzvané plusové nulové budovy. To znamená, ta definice takzvané primární jako neobnovitelné energie je vlastně na hranici jako záporné anebo nulové. To znamená, jako ta budova, co se týče té spotřeby této jako energie, může vlastně jako fungovat i jako nějaký jako integrální článek třeba v rámci budoucí komunitní energetiky. To znamená, bude schopna třeba jako dodávat do ještě jako nějaké další jako budovy jako energii. A pro tu vlastní spotřebu ta potřeba té primární neobnovitelné energie je na hranici nula anebo záporu. To znamená, že vlastně jako dochází k výrobě, zvláště potom té elektrické jako energie. Tak, co se týče základních parametrů, obecně asi zůstáváme u toho stejného, jako byl operační program 2014+, to jest oblast je určena pro veřejný sektor, včetně obchodních společností vlastněných 100% veřejným subjektem. Tady my jsme neměli úplně jako vyjasněnou tu pozici s kolegy z MPO, byly tam jako určité třecí jako plochy, kdy oni a kdy my. V téhle chvíli ta definice je jednoznačná a jako jasná, to znamená, pokud je to jakákoliv obchodní společnost, která je vlastně na 100% veřejným subjektem, spadá k nám. Má to jednu jedinou výjimku, kterou máme dohodnutou jako s kolegy z MPO, a to je, že Správa železnic komplexně v oblasti energetických úspor a OZE bude podporována kolegy z Ministerstva průmyslu a obchodu a jejich chystaného programu OPTAK. Novinkou, a to samozřejmě vychází z taxonomie, z požadavku Evropské komise, ale samozřejmě i z nějakých jako legislativních jako definic, je nějaká minimální jako úroveň úspory energie z primárních neobnovitelných energetických zdrojů, těch 30%, to je vlastně ta definice pro ty rekonstrukce jako budov a je to nějaká minimální jako hodnota, kterou ten objekt musí splnit. Tady samozřejmě asi se nevyhnu vašim jako otázkám, co budovy pod památkovou ochranou, co budovy, kde již jako proběhla
nějaká opatření a šlo by tam realizovat nějakou dílčí technologii, dílčí dozateplení, něco z těch přednesených opatření. Tady chystáme jako výzvu někde plus minus jako v podobném čase z modernizačního fondu, kde bychom chtěli vytvořit finanční jako balíček právě pro tento segment. To znamená památky, kde je vlastně jako limitace možnosti jako aplikace některých jako opatření z pohledu památkové ochrany, budovy architektonicky jako cenné, to znamená budovy, které primárně jako nejsou pod památkovou ochranou zákona, nicméně z pohledu, řekněme, nějakého odborného hlediska, my jsme to jako hodně diskutovali třeba v oblasti toho socialistického brutalismu, prostě jako budov, které tu cestu k té finální ochraně si asi ještě musí najít, nicméně je tady jako určitý jako obecný úzus, že ty budovy stojí za to renovovat citlivě tak, aby vlastně jako nedocházelo k eliminaci toho, co třeba na té budově je cenné. Takže tohle všechno by potom jako mělo být jako součástí výzev v rámci modernizačního fondu. Budou v téhle chvíli nebo v tom budoucnu první, druhý kvartál probíhat i další jako jednání s Evropskou investiční bankou, s Evropskou komisí a chtěli bychom tam vytvořit balíček peněz na tento typ budov. Jinak asi jako podobně energetický posudek jako základní dokument, nebude to již energetické jako posouzení, taková ten náš jako dokument, který jako v principu vycházel z legislativy, ale měl ještě jako další odnože, to znamená v téhle chvíli budeme pracovat opravdu jako se základním jako dokumentem s energetickým posudkem podle vyhlášky, nikoli podle jako našeho vzoru. Čímž jako nevylučujeme, že k tomu samozřejmě budou nějaké metodické jako pokyny, jakým jako způsobem pracovat, protože i ta vyhláška nebo definice má určité stupně jako volnosti, ale chtěli bychom, aby to byl opravdu posudek vyhláškový. Další jako novinkou zrychlené postupy pro takzvané závěrečné vyhodnocení jako projektu nebo závěrečné vyhodnocení akce. Nechceme již jako pracovat s takovou tou zkušební jako dobu 15 jako měsíců. Chceme urychlovat administraci jako projektu, neprotahovat. To znamená, cíl je pokoloudat si po ukončení fyzické realizace jako projektu, předání, převzetí jako díla do 2-3 měsíců, odborné stanovisko dle vzoru energetického specialisty, který potvrdí ano, zrealizovali jsme nebo projektem bylo zrealizováno vše, co jsem jako doporučoval, je vytvořen technický předpoklad k tomu, aby úspora byla dosažena a tím bychom chtěli projekt uzavřít. Je to potom výhoda i pro nás směrem k vykazování indikátorů Evropské komisi. Měli jsme s tím poměrně jako dost jako problémů, protože samozřejmě ten projekt je již jako dokončen. My ho zase ještě těch 15 měsíců jako nemůžeme jeho efekty vlastně jako vykázat, protože vlastně není jako podána vlastně závěrečná zpráva o vyhodnocení. Takže jako tady chceme opravdu jako přistoupit k tomu rychlejšímu jako ukončování, což si myslím, že jako ulehčí jako duši a práci jak vám, tak nám. Co se týče jako podpory, tak jsme někde na úrovni 50-70% dle technické kvality jako projektu. Tady se jako malinko jako zastavím. My se v rámci jako nového OPŽP snažíme vykomunikovat s Evropskou komisí možnost aplikace takzvaných zjednodušených metod vykazování. Ten systém je v zásadě připraven, je komunikován s auditními jako orgány. Princip je takový, že tak, jak jste byli zvyklí, že jsme měli definované způsobilý výdaj na technický jako parametr, tak nově to bude přímo už jako dotace na definovaný technický parametr toho opatření. Co to znamená jako pro nás a pro vás? Pokud se to všechno jako podaří a ten systém bude schválen, tak by se velmi jako zjednodušil takzvaný ten, já tomu říkám, provoz nad výběrovýma řízeníma. To znamená, ta odpovědnost bude
stoprocentně vlastně přenesena jako na stranu vás jako žadatelů. My nebudeme již jako provádět kontrolu výběrových jako řízení. Další jako věc, i samotná fakturace se velmi jako zjednoduší. To znamená, my opravdu jako pojedeme dle těch definovaných technických parametrů a dle definované dotace na ten daný technický jako parametr a měli bychom vlastně jako zkrátit vlastně jako ten čas toho posuzování, vydávání jako řídících jako dokumentací. O to víc, ta naše role by se měla jako přenést na ten konec projektu. To znamená na větší objem dohlídek na místě, větší vlastně důraz na funkčnost těch jako projektů a hlubší i kontrola v rámci jako té dohlídkové činnosti na místě jako té fyzické jako realizace jako projektu. Tak, výzva jako taková nebo OPŽP vlastně jako nepracuje s Prahou. Praha bude podporována v rámci modernizačního fondu jako integrovaná jako součást té jedné části, o které jsem už hovořil, to jest památkové jako budovy a Praha bude mít vlastně jako v intencích OPŽP svůj vlastní zase jako balíček, říkejme tomu program nebo jako oblast v rámci modernizačního fondu, ale ty technické parametry a míra jako podpory bude vlastně jako zrcadlová nebo identická s tím, jak bude podporován zbytek republiky. Co se týče výzev, ty se samozřejmě, nebo to vyhlášení se bude jako odvíjet od vlastně jako dokončení jednání jako s Evropskou komisí. V téhle chvíli máme takový jako ambiciozní cíl, že na tom přelomu jako prvního a druhého kvartálu roku 2022 bychom chtěli vyhlásit, možná spíš ten druhý kvartál, bychom chtěli vyhlásit oblasti, které v téhle chvíli jako nejsou pokryté národním plánem obnovy. O té výzvě ještě budu hovořit, kde je vlastně jako oblast rekonstrukce jako budov, alokace něco přes 3 miliardy, ale jak říkám, o tom si ještě něco jako řekneme. Takže my bychom chtěli v té první fázi určitě vyhlásit výstavbu, protože ta v národním plánu obnovy není a určitě budeme chtít vyhlásit ty energetické úspory a vlastně to energetické jako zajištění v té infrastruktuře. To je, o čem jsem hovořil, fotovoltaiky na čovkách, rekonstrukce v prádelnách, v kuchyních a tak dále. Jo, tohle by mělo jako proběhnout tam v té první fázi. Co se týče rekonstrukce jako budov, tam bychom chtěli, nebo budeme jako navazovat na národní plán obnovy, uvidíme, jak se jako povede. První projekty máme, myslím si, že za první měsíc a kousek podáno projektů s požadavkem skoro za miliardu, takže si myslím, že to funguje zatím jako dobře. Samozřejmě tam to hlavní jako gro v téhle chvíli tvoří jako projekty neuspokojené v té poslední jako velké výzvě v rámci energetických úspor operačního programu životní prostředí. Tak, přejdu tedy k národnímu plánu obnovy budovy. To je výzva, která v téhle chvíli, tady někde na té fotce, tady takhle jako vlevo nahoře, je krásná brutalistní stavba a myslím si, že to je konzervatoř v Pardubicích. Jo. Moc pěkná jako budova a moc pěkný projekt a velmi jako povedený. Jo. Z pohledu právě jako zachování, řekněme té, z mého pohledu, té architektonické cennosti i té socialistické stavby a vypadá to jako moc, moc jako hezky. A takových instalací jako máme, nebo realizací jako máme víc a je to fajn, že i města a kraje takto k tomu jako přistupují. Tak, základní parametry, národní plán jako obnovy. Účinno prověřený sektor, včetně obchodních společností vlastněných 100% veřejným subjektem. Ta výzva jako je na webu, takže tam asi jste si už něco jako četli. Už jsme byli jako nuceni jako aplikovat a to zase jako vyplývá z jednání s Evropskou komisí tu limitní hodnotu té úspory primární energie z neobnovitelných energetických jako zdrojů. Energetický posudek tam... Pardon, já jsem si skočil. Takhle to je. Pardon, ještě jedna. Tak, omlouvám se, já jsem skočil na jiný list, ale povídal jsem, jak se moc na list nedívám, tak jsem povídal něco jiného. Tak, rekonstrukce jako budov, je to teda bez infrastruktury a novostavé. A obecně jsou ty aktivity jako shodné jako s OPŽP 2014. Proč jako takto? Já už jsem tady trošku jako zmiňoval a mám to tady i vlastně jako v popisu, že v principu ty prostředky, které se nám podařilo v létě jako vyjednat, slouží vlastně k
uspokojení alespoň jako nějaké zásadnější jako části jako projektů, které skončily v zásobníku z té poslední výzvy v energetických jako úsporách. To znamená, tam je i ta definice, že lze využít jako přílohy, snažíme se k tomu přistupovat jako citlivě, nejsou tam žádné požadavky na stáří jako dokumentu, ale samozřejmě museli jsme tam jako doplnit některé jako nové věci. Nešlo to úplně jako jednoduše jako překlopit. Vím, že se tady jako vedla diskuze, že se udělá jenom jako páka jako doprava a bude to v Národním plánu obnovy, to bohužel není možné, jsou to jako jiné prostředky pod jako jinými řídícími jako dokumenty, to znamená, bylo nutné jako vytvořit takovou to samostatnou vlastně jako výzvu, která ale není jako určená jenom pro zásobníkové projekty v OPŽP, ale i pro nové projekty, proto vlastně i potom ten posun jako té výzvy v rámci nového OPŽP až vlastně za to období Národního plánu obnovy, kdy budeme mít jako dostatek jako projektů na těch, řekněme, na tu alokaci, řekněme, cca 3,3 miliardy. Co se týče těch příjemců, tak je to ta veřejná oblast, včetně teda jako těch obchodních společností, je tam jedna jako výjimka a to jsou organizační složky státu, pro ty vlastně jako v rámci Národního plánu obnovy byl připraven samostatný jako balíček, připravovali to kolegové, nebo připravují to kolegové z Ministerstva průmyslu a obchodu i ve spolupráci s náma, protože my bychom se potom měli stát, řekněme, těmi administrátory a projektovými manažery jako těchto jako projektů. To znamená, oficiálně to je komponenta Národního plánu obnovy pod Ministerstvem průmyslu a obchodu. Oni jako budou dělat, řekněme, takovou tu velkou administraci a komunikaci a to projektové řízení těch projektů zase s ohledem na naši jako dlouholetou zkušenost bychom měli zajišťovat my nebo respektive kolegové u mě jako na odboru. Ta alokace je tam 3 miliardy a ta podpora pro ty OSSky je až jako na úrovni 100%. Tak, když se vrátím k našemu Národnímu plánu obnovy, tak ta alokace je 3,3 miliardy. Příjem již byl zahájen a poběží do září letošního jako roku. Pokud by z nějakého důvodu projekty jako nebyly, tak samozřejmě bude možnost ten příjem prodloužit. Co se týče takové finální ukončení realizace těch projektů, tak pracujeme s termínem konec roku 2025. Už jsem zmiňoval, že i tam je podmínka na 30% jako úsporu primární neobnovitelné energie. A zásobník, o tom jsem hovořil. Co je možná zajímavé, tak je, že ta způsobilost výdaje je od 1.2.2020. Obecně takto jako definovaná způsobilost výdajů Národního plánu obnovy. A do výzvy se nám podařilo implantovat nebo integrovat vlastně možnost požádat na již zrealizovaný jako projekt, který plní jako parametry. To znamená, pokud jste třeba byl někdo z obcí z krajů jako v zásobníku, mezi tím projekt jako zrealizoval, tak vlastně jako je možné jako přepodat a získat na něho řekněme zpětně prostředky, pokud budou jako naplněné parametry, které jsou vlastně jako definované výzvou. Opět chceme aplikovat ty zrychlené postupy pro ZVA, to znamená oproti OPŽP, tam bude ten rychlejší jako režim, to znamená potvrzení, řekněme, té kvality projektu nebude vycházet z provozu, ale bude to do těch 2-3 měsíců po ukončení fyzické realizace, nebo respektive lepší definice by byla asi předání převzetí díla nebo kolaudace, pokud je to projekt, který podléhá kolaudačnímu jako řízení. Tak, podpora 40-100%, těch 100% je pro státní příspěvkové organizace, tam zase v nějaké jako podobě kopírujeme tu podporu v rámci operačního programu Životní prostředí, kde to bylo kombinováno s Novou zelenou úsporám. Jinak ta procentní míra jako podpory je o trochu vyšší jako než OPŽP, taková ty procenta podle technických jako parametrů byla jako navýšená jako o 5%, zároveň projektová příprava je 6-15, ale je samostatně a zvláště tam ještě jsou tam 3% pro technický jako dozor a BHZP, takže jako určitý jako finanční jako progres tam je. Samozřejmě my zase jsme jako to nemohli jako úplně jako natáhnout, řekněme, do vyšší míry podpory
což zase ve světle jako nějaké současné situace by bylo fajn, jako nicméně musíme trošičku jako držet jako lajnu zase z OPŽP, tak aby vlastně jako nedošlo úplně ke zhroucení a nedočerpání jako prostředku ze stávajícího operačního programu. Jo, takže jako nešlo to úplně na nějaké jako maximum, které bych si představoval i jako já, nicméně ta situace tím, že ty programy jsou jako provázané, je jednoznačná a museli jsme teda být jako citliví nastavení jako té podpory. Tak, to byla výzva, která jako již běží a teď jako trošičku k výzvě, která se připravuje, která bude vyhlášena pravděpodobně jako únor letošního jako roku. Jsou to další jako prostředky z Národního plánu obnovy, které jako spadají pod náš jako rezort. Je to alternativní jako doprava, takové bych to nazval pokračování Národního jako programu životního jako prostředí v oblasti té alternativní jako dopravy, kdy vlastně už několik výzev jako proběhlo. Myslím si, že poměrně jako úspěšně. Já ještě k tomu obrázku, který tady jako vidíte, tohle auto si úplně jako nekoupíte, ale je to vůz EMA. Je to vůz EMA, který vyvinuli, a není tomu náhodou, odborníci v Brně, někdy v roce 1968. A je to, alespoň podle jako informací, které mám, první vlastně elektro jako vůz, který byl vyroben v tehdejším Československu. Bohužel se nikdy nedostal do sériové výroby a vlastně jako v období normalizace někdy kolem roku 1972 vlastně strana rozhodla, že teda se realizovat jako nebude. Nicméně poměrně zajímavé vozítko, kdy už bylo třeba jako využívána jako rekuperace, jako zbrzdění, maximální rychlost 50 km a měl to vlastně být vůz, který měl být určen vlastně pro městskou jako dopravu. Jo? Takový, jak bych to řekl, vozítko jako pro ženy. A je škoda, že teda k tomu nakonec jako nedošlo. Nicméně jenom chci ilustrovat, že to je vlastně, že už před těmi x 40, 50 jako lety tady takové zárodky jako byly a že samozřejmě ta doprava už jako v té době se snažila jako hledat i jiné a říkáme tomu alternativní cesty a ta alternativa jako elektřiny už bych ji asi jako nedefinoval jako alternativu, ale jako jeden jako z možných jako trendů. Samozřejmě vedle toho je i vodík, který teda i bude i součástí jako té naší podpory. K tomu se dostanu. Tak to jenom tak trochu jako na úvod, že tohle na můj vkus docela pořád ještě jako hezké jako vozítko. Pokud byste ho chtěli vidět, tak myslím, že je v Technickém muzeu v Brně. Tak, jinak, k dopravě. Jak jsem říkal, výzva pravděpodobně jako přelom prvního, druhého kvartálu letošního jako roku bude jako určená pro nákup vozidel s alternativním pohonem, elektromobily a vozidla i s vodíkovým pohonem a součástí projektu může být i instalace vlastně jako dobíjecích stanic pro elektricky poháněná jako vozidla. Jinak je určená pro široký veřejný sektor, tady jako oproti OPŽP, teda i včetně obchodních společností, které jsou vlastněny alespoň z části veřejným subjektem. A to procento jako nebude jako definováno. Jo? To znamená, se nám jako otevírá jako prostor ještě pro širší jako oblast žadatelů. To si myslím, že je poměrně jako zajímavé a nebylo tomu v rámci Národního programu životního prostředí. Ale nemůžeme podpořit stát, to znamená organizační složky státu z definice jako zákona o fondu, nejsme z prostředků jako fondu schopni podpořit OSSky. Takže jako ty nejsou součástí možných jako příjemců. Jinak alokace 600 milionů, ten příjem žádostí, jak jsem hovořil, ten únor a minimálně listopad, možná konec jako roku, tohle se ještě jako bude jako upřesňovat. Zase to ukončení té realizace, což v tomto případě je nějaká dodávka jako nákup, že je vlastně až do konce jako roku 2025. A opět tady se snažíme jako nějakým jako způsobem integrovat jako do výzvy vlastně jako možnost nějakého zpětného podání již na zrealizované jako projekty, jo, které jako naplní jako parametry. Těch parametrů není mnoho, jedná se prostě, že to je o to, že to je prostě jako elektroauto. Nic dalšího tam v zásadě jako není. Takže uvidíme, jak to jako dopadne, nicméně v těch návrzích výzvy to zatím jako takto máme jako definováno. Jinak ta podpora, já potom ještě teda promítnu tabulku, ta je tady, je
do 50, nebo do 50 jako procent a ten finanční strop 300 tisíc, takže to 300 tisíc do 50% jako max. Třeba pro osobní auto u vodíku je to 500 tisíc. Jsou tady R1, to jsou jako nákladní auta do 3,5 tuny, tak je to 500 000, nějaká třeba jako malá užitková 200 tisíc. Jo, máme tady, co by ještě mohlo být pro obce, třeba i ty větší, nebo nějaký jako minibus, milion, do 12 tun, N2, 1 milion. Nově, což by se zase mohlo být zajímavé třeba pro technické služby, nebo i pro obce jako města, je vlastně jako možnost podpory takzvaných SS, to z té definice, a to jsou vlastně samojízdné pracovní stroje. Jo, za 700 jako tisíc na elektřinu, to znamená pro techničky nebo pro nějaké jako další jako oblasti třeba té obecní infrastruktury je možnost jako toto, nebo bude možnost toto v nejbližší době jako využít a podat vlastně žádost. Jinak ty žádosti samotné, bude to probíhat přes naše elektronické prostředí jako AIS. V zásadě neočekáváme potřebu jakýchkoliv příloh. Vy si v žádosti jako nadefinujete typ vozu, jeho počet, dojde k nápočtu jako podpory, samozřejmě takové nějaké ty obecnější jako dokumenty, ale žádné jako studie, žádné jako výpočty nebude jako potřeba. Jednu věc, kterou tady jako nemám, ale to je taky taková jako nejistá. Ve chvíli, pokud by se jako jednalo opravdu o náhradu stávajícího automobilu, protože samozřejmě může nebo ten projekt může být postaven pouze jako na tom, že vlastně rozšíříte stávající jako vozový park, ale pokud by opravdu docházelo k náhradě vozů prokazatelné, to znamená dojde k odpisu z registru, bude jako ekologicky prostě jako zlikvidováno auto, tak by tam byla jako vyšší jako míra jako podpory. To znamená, byl by tam nárůst, zatím počítáme z 15-20% toho limitu té částky. Jo, to znamená, by to bylo prostě 300, ne 300 tisíc, ale o 15-20% jako větší ten jako limit. Jinak ta dobíjecí stanice je tady nastavená na 45 tisíc a nějakým způsobem vlastně koresponduje i třeba jako s podporou těch dobíjecích stanic v Nové Zelené úsporám pro bytové domy. Tak a teď se dostanu k té třetí oblasti a to je modernizační jako fond, velké téma, hodně diskutované, hodně prostředků, jsou to prostředky z prodeje emisních povolenek, které vlastně pro nás nebo pro Českou jako republiku zajišťuje Evropská investiční jako banka. Několik programů, já jsem tady, možná ještě tady posunu, jo, tady vlastně ta procenta, která tady vidíte, tak tohle je těch 9 programů, které v rámci modfondu jako máme, asi už taky na těch webových prezentacích jste jako viděli a ta procenta jsou vlastně tím, že alokace modfondu je v zásadě pružná a odvíjí se od množství prodaných emisních povolenek a samozřejmě to množství prostředků je determinováno jako cenou té emisní povolenky. Ty alokace jsou jenom procentní. Jo? To znamená, tady vidíme, že třeba obnovitelné zdroje z té částky, když vezmu, že to bude třeba 250 miliard, tak 38,7% vlastně by bylo pro program jako RES. Dále tady je program ENERG ETS, což je průmysl, teplárenství, energetické úspory v podnikání, modernizace dopravy v podnikání, modernizace veřejné dopravy, tam by se měly jako navazovat potom na operační program na dopravu, veřejné osvětlení, to vás asi bude jako zajímat, jako pokračovatele zase veřejného osvětlení, které v téhle chvíli je, nebo bude jako podporováno z Národního plánu obnovy kolegy z MPO, komunitní energetika a energetické úspory ve veřejných budovách, to je taková ta oblast, o které jsem hovořil, že bychom tam chtěli mít ty památky a měla by tam být ta Praha. Tak, co se týče implementace v roce 2022, já jsem vybral teda 4 programy a to je nejdříve jako RES, takže v druhém kvartálu 2022 bychom chtěli vyhlásit vlastně jako výzvu na podporu fotovoltaických elektráren do 1 MW peak, stejně tak fotovoltaických elektráren nad 1 MW peak a nově
oproti stávajícímu jako RESu, který tyhle dvě výzvy jako má. Ta menší ještě jako běží, ta větší už byla jako ukončena jako, a probíhá jako takové jako hodnocení, protože tam jsou body, ta menší jako není jako bodovací, jako je průběžná, tak je tam termín FVV komunální, tam bychom se chtěli jako zaměřit na, zaprvé bude určena pouze pro veřejný sektor, města, kraje, a třeba jako obchodní společnosti 100% vlastně neveřejným subjektem. A měla by být zaměřena na projekty vlastně jako sdílených jako fotovoltaik na více jako budovách. Jo, a budou to výkony i nad 1 MW a ty projekty se nebudou budovat a nebudou soutěžit. Protože v téhle chvíli už je to možné jako podat do té výzvy nad 1 MW, ale je to výzva soutěžní, bodovací a soutěží tam vlastně jako veřejný sektor jako s biznesem. Tady to budou střešní jako instalace, jo, větší jako projekty, nebo větší projekty na více jako třeba budovách veřejného sektoru, má město, má školu, má obecní úřad, další jako budovy, tak jak jako nějakým ve svém portfoliu jako má, bude se jako instalovat jako více jako fotovoltaik a i třeba s tím výkonem nad 1 MW a nebude to výzva soutěžní. To znamená, splníš jako parametry, jako dostaneš a bude uzavřena pouze pro veřejný sektor. Jo? Ještě doplním, novinka oproti stávajícím výzvám jako je, že u všech výzev na fotovoltaiky bude vlastně doplněn jako finanční jako limit nebo částka způsobilý jako výdaj na takzvané jako vodíkové technologie. Jo? To znamená akumulace jako do vodíku. Všude bude možnost tam samostatně si dát vlastně jako zatrhnout finance jako na vodík. V téhle chvíli to jsou standardní baterky a panely. Pro ty výzvy v letošním roce to budou panely, standardní baterky a vodík. Tři vlastně jako finanční jako rámce. A potom, co bychom chtěli ještě vyhlásit, a to je ale trošku ještě malinko budoucno, přelom druhého a třetího kvartálu podpora geotermálních elektráren. Tak, to je program RES. Jinak ty alokace tady nedávám, protože, jak říkám, ty jsou jako pružné. Jo? A v podstatě se odvíjejí od toho, v jakých tranžích nám budou chodit prostředky jako z EIB nebo chodí. Myslím si, že v programu jako RES v téhle chvíli máme jako na účtu nějaké jako miliardy, myslím, že kolem 4 nebo 5 jako miliard, to znamená, ten program opravdu připravený je schválen Evropskou komisí, ta jednání jsou dotažená jako do konce a opravdu jako nic jako nebrání jako tomu, abychom financovali a projekty, aby ty projekty realizovali a na základě toho my vám potom zasílali prostředky. Tak, ten Transgov, to jsem tady jako dál, nicméně v té první fázi v letošním jako roce se nerozjede jako naplno, právě jako z důvodu, že tady máme ten Národní plán obnovy, to znamená nějakou část něco je Národní plán obnovy, něco i nové ESI fondy, to znamená v té oblasti třeba těch vozidel menších, o kterých jsem jako hovořil, v tom Národním plánu obnovy se bude rozjíždět později, takže my vlastně vyhlásíme jenom nějaké bílé místo, které není z ESIF nebo z NPO a pravděpodobně to směřuje do kolových vozidel, vlakové soupravy, elektro, baterie a vodík. Jo, ale tohle samozřejmě jako není jako úplně jako oblast pro obce. Tak, potom jsem hovořil už jako dvakrát o EnergGov a to je vlastně ten program, kde by měly být ty energetické jako úspory a výstavba a je to Praha. Plus tam budou ty budovy pod památkovou ochranou, architektonicky cenné a potom budovy, které jako z nějakého jako důvodu, jak říkám, že už jako jsou na nějaké stavebně technologické jako výši, by realizovali jenom nějaké jako doplňkové opatření, kterým ale jako nejsou schopny vlastně jako dosáhnout té limitní jako úrovně úspory primární neobnovitelné energie. Tak a poslední je veřejné osvětlení. U nás na fondu zase jako pokračování nějaké jako té části veřejného osvětlení v národních parcích. Tady opět to trošku doplním. Chystá se, myslím si, že už avízo výzvy jsem jako viděl na serverech jako nebo na webech Ministerstva průmyslu a obchodu, veřejné jako osvětlení. Velká podpora přes 3 miliardy z Národního plánu jako obnovy, mělo by být vyhlášeno jako letos. My to budeme doplňovat
tou, řekněme, naší částí, a to veřejné osvětlení v národních parcích, kde by teda měla být vyšší jako míra podpory s ohledem zase jako na nějakou jako limitaci jako instalací jako technologií, s ohledem jako na světelný smog a nějaké další technické jako parametry. To bychom měli vyhlásit jako v druhém kvartálu letošního jako roku. Potom, co skončí nebo budou vyčerpány prostředky z Národního plánu obnovy, jak jsem říkal, ten velký jako program toho veřejného osvětlení, který je pod patronací Ministerstva průmyslu a obchodu, by měl jako naskočit modernizační jako fond. To znamená, tam asi až někdy třeba rok 23, 24 uvidíme, jak se bude kolegům na Ministerstvu průmyslu a obchodu dařit. Tak a to je asi za mě v tuto chvíli vše. Já moc děkuju za pozornost a jak jsem byl instruován, teď vlastně bude přednášet pan kolega Michal Slezák a následně bude diskuze a možnost podávat dotazy. Zatím tedy velmi děkuji a přeji hezký den. My, Bohdane, děkujeme taky za velmi hutnou přednášku a rovnou předáváme slovo panu řediteli Slezákovi. Dobré dopoledne, vážené dámy, vážení pánové. Já si nahrál prezentaci. Slyšíme, vidíme tebe, prezentaci zatím ne. Řečku. Tak, už by tam měla být. V pořádku. Takže já bych vás spíše již krátce s ohledem na zbývající časový prostor seznámil se dvěma významy z Národního programu životní prostředí, které jsou takovým jakýmsi určitým doplňkem těch širokých a finančně robustních aktivit, které tady byly představeny kolegou Polakem. Takže pojďme rovnou na to. Jedna výzva, kterou máme aktuálně vyhlášenou v této oblasti, tak je výzva na podporu paktu starostů a pak vám ještě ve stručnosti představím výzvu na snížení emisí ze stacionárních zdrojů. Tak ta výzva na podporu paktu starostů je mířena do, řekněme, takové té klimatické oblasti a jedná se o takzvané takové ty měkké projekty, když teda částečně i něco konkrétního tady z toho vzniká, a co z toho vzniká právě konkrétního, tak je vlastně tady ten první předmět podpory, jak vidíte, zpracování akčního plánu pro udržitelnou energii a klima, neboli takzvaný SECAP, to je zkrátka, kterou používám později prezentaci, takže tak to si to zapamatujte. A je teda možno podpořit jak zpracování tohoto plánu, tak případně jeho aktualizaci, pokud již ho máte. Dále je možno podpořit organizaci místních dnů pro klima a energii a konečně je možno podpořit zřízení jednoho nového pracovního místa pro pracovníka obce na plný nebo částečný pracovní úvazek. A teď k čemu to všechno je? V podstatě by se dalo říct, že je to určené pro obce, které to myslí s nějakým zodpovědným přístupem k ochraně klimatu vážně a chtěli by nějakým způsobem přispět. Ten SECAP vlastně obsahuje nějakou emisní bilanci emisí oxidu uhličitého, hodnocení rizik a zranitelnosti a návrh konkrétních mitigačních a adaptačních opatření a zdrojů jejich financování. Takže k tomu slouží ten akční plán. Ty dny pro klima potom vlastně slouží ke zvyšování veřejného povědomí o tady těchto tématech. Konkrétně se jedná o energetické efektivity, využívání obnovitelných zdrojů energie, propojení energetiky a změny klimatu a vazby všech těchto témat k problematice zlepšení kvality ovzduší. A toto může být prezentováno formou různých workshopů, výstav, komentovaných prohlídek a tak dále a tak podobně. Takže takové jakési rozšíření povědomí o této klimatické problematice. No a konečně, k čemu je ten pracovník, kterého můžete najmout na to nově zřízené místo, tak ten je k tomu, aby zajišťoval vlastně samotnou přípravu či aktualizaci toho akčního plánu a pak následnou realizaci opatření z něj vycházejících. To samozřejmě si jistě dovedete představit, že agenda náročná a nejednoduchá a žádá širokou koordinaci například mezi různými odbory městského úřadu a podobně, takže proto vlastně jsme se to takto rozhodli podpořit právě možností příspěvku na vlastně tady toto pracovní místo.
Takže tady tak asi ve stručnosti, k čemu to slouží. Jinak jenom pro vaši informaci, aktuálně vlastně v České republice do toho paktu starostů zapojených necelých asi 90 měst a obcí, takže samozřejmě na jedné straně to není až tak mnoho, ale na druhé straně je vidět, že těch obcí, kterým ta problematika leží na srdci, tak je u nás je již dost. Tak teď nějaké technické informace k té výzvě. Příjem žádostí bude zahájen 14. února a poběží do 8. srpna tohoto roku nebo do vyčerpání alokace. Projekty musí být dokončeny nejpozději do poloviny prosince roku 2024. Takže no, tedy jsou tady obce, dobrovolné svazky obcí a místní akční skupiny a výše podpory je 80% způsobených výdajů pro ty aktivity A a B, to znamená zpracování akčního plánu a organizace místních hnutí pro klima a energii, a 50% pro to C, to znamená na toho pracovníka. Tak, přičemž celkový limit je 2 miliony na projekt. Jedná se o výzvu jednokolovou nesoutěžní, to znamená, kdo podá žádost, která splňuje podmínky výzvy a je tedy akceptována, tak vlastně ten automaticky získává podporu. Celková alokace výzvy je 10 milionů korun, což není mnoho, ale ty výzvy se tak nějak poměrně pravidelně opakují zhruba v intervalu 2 let, takže možnost získat podporu tady byla a určitě ještě bude i do budoucna. Pojďme dál. Tady podmínky výzvy. Ty nejdůležitější, žadatel musí přistoupit k iniciativě paktu starostů a primátorů, pokud chce podat žádost. Dále je potom povinen po 2 letech od schválení toho akčního plánu předložit monitorovací zprávu o plnění akčního plánu kanceláři paktu starostů, ministerstvu a fondu. Ten zpracovaný akční plán musí mít obsahovou strukturu definovanou dle výzvy, je to tam poměrně velmi jako detailně rozepsáno, takže samozřejmě to by potom do toho šel, tak určitě třeba to zadat, aby to bylo zpracováno v této podobě. No a taková poslední podmínka, každý žadatel může podat pouze jednu žádost a pokud budete žádat v té podporované aktivitě A, to znamená na zpracování akčního plánu, tak zároveň budete muset zorganizovat i nějaké ty místní dny pro klima a energii a naopak. A pokud budete žádat na toho pracovníka, tak zároveň bude nutné zpracovat akční plán a zorganizovat místní dny pro klima a energii. Tak to je ve stručnosti k této výzvě. Věřím, že kdo je tady, tak ho to možná zaujalo. A seznam těch obcí českých paktů starostů a primátorů se o něco rozšíří zase. Pojďme si ještě ve stručnosti představit tu další výzvu, která je zaměřena primárně, řekněme, na ochranu ovzduší. Je to výzva číslo 14 z roku 2021 a předmětem podpory je tady snížení emisí ze stacionárních zdrojů, a to jednak se emisí vybraných těžkých kovů, konkrétně olova, arzenu, kadmia, nikl a rtuti. A pak je tam vlastně předmět podpory podporovaná aktivita, která je, řekl bych, o dost jaksi jako populárnější a více využívaná. Konkrétně se jedná o pořízení technologií a změny technologických postupů vedoucích ke snížení emisí pachových látek. Tady jenom, abych to trošku upřesnil, protože často k tomu bývají dotazy, o co se tady konkrétně může jednat u těch pachových látek. Musí to být nějaká technologie, například zakrytování a odsávání odpadního plynu z technologie s následným čištěním pomocí koncového zařízení na omezování zápachu. To koncové zařízení může být například biofiltr, biopračka, ozonizér, plazmové čištění, případně další technologická řešení. Jde tam o to, že nelze podpořit nějaké opatření třeba typu, že si pořídíte nějaký stroj na prohazování kompostu nebo třeba jenom nějaké pouhé třeba zastřešení, zakrytování nějakého zdroje zápachu. Skutečně to musí být nějaké jako technologické řešení, které přinese i nějaký významný kvantitativní posun. To se ještě dostaneme. Tak příjem žádostí tady bude zahájen 15. ledna tohoto roku a skončí 15. ledna příštího roku, pokud nebude dříve vyčerpána alokace. Projekty budou muset být zrealizovány do konce roku 2025. Ten seznam přijatelných žadatelů tady je podstatně širší než u té minulé výzvy.
Logicky se zaměřuje zejména do oblasti obchodních společností a družstev fyzických osob podnikajících, ale že tady mohou být i obce, kraje a další subjekty uvedené ve výzvě. Ten výčet je tady skutečně poměrně široký. Výše podpory je maximálně 60% způsobilých výdajů. Tady bych upozornil, že vlastně většina těchto projektů i s ohledem na charakter žadatelů čerpá podporu v režimu veřejné podpory, takže vlastně i tady těch 60% ještě v důsledku limitů na veřejnou podporu může být ještě dále sníženo, přičemž maximální výše podpory je 10 milionů korun na jeden projekt. Výzva je opět jednokolová nesoutěžní, takže zase kdo podá žádost, která splňuje podmínky výzvy, tak je prostě automaticky podpořen. Alokace je tady dohromady 30 milionů korun. Tady zase několik důležitých podmínek výzvy. Jednak tedy podpora je poskytována na opatření, která jsou realizována nad rámec podmínek provozu stanovených zákonem, čímž je tady řečeno, že takové to, co prostě máte v povolení a v souladu se zákonem, tak to si máte zaplatit ze svého a my budeme platit až takový jakýsi ten nadstandard. Podpora není poskytována na projekty, kde zdroj znečišťování ovzduší není provozován. To je jako důležitá věc, že třeba i když ta technologie někde existuje, ale prostě není v provozu, tak v takovém případě nelze dotace poskytnout. Pak jsou tady vlastně ty posuny, to zlepšení, které jsou nějakým způsobem definovány. U těch těžkých kovů ta instalovaná technologie musí garantovat snížení emisí o 60% a v případě zápachu instalovaná technologie musí garantovat snížení emisí minimálně o 40%. Ještě potom u toho zápachu konkrétně, tak co je potřeba doložit, alespoň jedno podání stěžovatelů v období od 1.1.2018 do dne vyhlášení výzvy. A také ve vzdálenosti do 500 metrů od zdroje zápachu musí být alespoň jeden objekt, který je v době podání žádosti evidován jako rodinný dům, bytový dům, prostě jako nějaký objekt k bydlení. Tak a pokud byste chtěli žádat v obou oblastech podpory, tak je třeba podat na každou samostatnou žádost. Takže takhle úplně ve stručnosti, tady jenom takové administrativní schémátko, tím tady nebudu zdržovat, jak jsem říkal, v podstatě u těchto dvou uvedených výzev důležitý okamžik pro vás je ta akceptace, pak už je to v podstatě jistota, ty další věci už jsou do jisté míry formální. Tak to je za mě vše. Děkuji za pozornost a přeji pěkný zbytek dne. Michale, i tobě díky za velmi zajímavé informace a prezentaci. Chtěl bych říci základní poselství dnešního dne, že jsme tady pro vás. To znamená, že pokud budete mít nějaký záměr, pokud budete mít nějaký projekt, myšlenku něco zrealizovat, zkonzultujte to s námi, ať už na krajských pracovištích nebo na nás tady v centrále, na koukoliv se obrátíte. Rádi vám vyjdeme vstříc, nasměrujeme vás tak, aby jste zbytečně neinvestovali finanční prostředky ani energii do něčeho, co třeba je třeba upravit tak, aby to mohlo čerpat dotaci a tak dále. My jsme, protože to téma energetiky začíná hrát zejména v ochraně klimatu o velký prim, tak to bylo velmi obsáhlé a my jsme vyčerpali téměř tu hodinku. Nicméně, pokud budete souhlasit a zvedne se nějaká větší vlna odporu, tak já bych začal probírat jednotlivé otázky, rozdělovali tady kolegům, aby na ně odpovídali. Kdo chce poslouchat a může poslouchat, nech zůstane připojený, kdo nikoliv, tak se píšeme samozřejmě všechny otázky a odpovědi a zveřejníme na webu, jak už jsem řekl, u prezentací i nahrávky dnešního semináře. Ale abych nezdržoval, jdeme na první otázku. Dobrý den, to bude na pana Bohdana Polaka. Na základě jakých dokumentů se dokládá 30% úspora primární energie, případně jaké referenční období se bere v potaz před a po realizaci? Tak, bude to, teď je otázka jako kde a jak. Jinak pokud se bavíme o novém OPŽP, tak to bude součástí energetického posudku. Ono to tam standardně jako není, ale bude to integrovaná část energetického posudku. Co se týče Národního plánu obnovy a běžící výzvy, tak je to tak, že vlastně pro ty nové projekty je to součástí toho vzoru energetického posouzení a pro projekty, které přepodávají z výzvy 146, z té poslední energetické, tak je tam vlastně přepodá se stávající jako posudek
A je tam vlastně jako příloha, kde je vlastně jako nápočet té primární neobnovitelné v souladu vlastně jako s vyhláškou 284/2020. A jinak je to vlastně, není to, jak bych to řekl, průkazová hodnota, ale hodnota, která reflektuje vlastně jako tříletý jako průměr, to znamená za poslední 3 roky jako uzavřené tu bilanci. Ale jak říkám, u toho Národního plánu obnovy je to malinko jako jinak, protože tam vlastně jako využíváme i ty starší energetické jako posudky. Takže je to trošičku jako individuální, nicméně je to energetické posouzení nebo jako posudek, nebo samostatná jako příloha, která je v rámci Národního plánu obnovy. Tak. Díky. Další otázka, Bohdane, také na tebe. Dobrý den, lze podpořit i slunolamy, tedy nepohyblivé venkovní stínění u vhodných budov? Ano. Další otázka. Dobrý den. Bude možné v připravovaných výzvách OPŽP 21-27 využít instalovaný fotovoltaický systém pro budovy mateřské školy i k napájení veřejného osvětlení obce? Ano. Bylo to ano? Je to, tam možná doplním. Tady je ta nevím, jestli... Asi to trošku jako míří dostávající... Nebyl jsi slyšet, zasekáváš se, můžeš to zkusit znovu odpovědět? Slyšíme se. Tak neslyšíme tě. Bohužel tě neslyšíme, vydrž chvilku, třeba se to zlepší. Tato schůzka je stlumená, tak nevím. Tak povídej. Slyšíme se? Teď už ano. Super. Tak, je to ano. Já tady jako malinko ještě jako doplním, ono to asi zase trošičku jako reflektuje stávající OPŽP, kde byla jako podmínka na fotovoltaiky, že tam musí dojít k nějaké procentní vlastní spotřeby jako na budově. To v téhle chvíli nebude podmínkou, nebude to jako nutné, to znamená nějaké individuální instalaci fotovoltaiky na školce, co se nespotřebuje ve školce, je možno vlastně jako pustit do distribuční soustavy nebo kdekoliv jinam, jako třeba integrovanou jako součást té komunitní energetiky a tak dále. Jo, takže je to možné, není problém. Určitě, děkujeme. Bude ZVA zkráceno o těch 15 měsíců u projektů, kde už tato doba běží? Kde už tato... Tak ty projekty ještě nejsou podány, tak nevím, jestli ta doba běží. Ne, takhle, u projektů, které už jsou schváleny, financovány, zrealizovány v rámci OPŽP, tak jako určitě jako ne. Bavíme se o novém OPŽP, to znamená nově podané projekty, anebo teda Národní plán obnovy na již zrealizované projekty, ale tam ta doba monitoringu jako taktéž jako nebude, to znamená, pokud už je hotovo, tak profinancujeme a bude jako předložen posudek specialisty. To asi takto. Rozumíme. Další záludná otázka. Lze podat žádost o dotaci z Národního plánu obnovy na projekt snížení energetické náročnosti budovy obecního úřadu, který už byl zahájen a který byl dotačně podpořen z krajských zdrojů? Tady, takhle, ta kombinace podpor v zásadě my jako fond obecně jako nevylučujeme. To znamená, my umíme pracovat i vlastně s tím, že je tam jako jiný dotační titul, jak teda i třeba jako evropský, nebo jiný národní, anebo krajský. Takže si myslím, že to možné jako je. Tam samozřejmě budeme muset potom jako pečlivěji pracovat s tím zajištěním, aby nedošlo k nějakému dvojímu financování. To znamená, to by bylo jako dobré se potom individuálně spojit. Podívali bychom se, jaká míra podpory vlastně z krajských jako prostředků na to vlastně potom jako napárovat tu naši jako dotaci. Ale v principu je to oblast, která je využívaná obcemi, jo, i ve standardních jako projektech. Je tady nějaká dotace k OPŽP třeba a k tomu vlastní zdroje jsou zajištěny dotací z kraje. Takže jako možné to jako je, jenom je potřeba to potom jako vědět a myslím, že tady by stálo za to se potom individuálně sejít jako nad tím projektem. Tak, děkuju. Dobrý den, bude moci v OPŽP 21-27 možné podpořit samostatně výměnu zdroje vytápění například na obecním úřadě v obci? Pokud ano, bude nutné i zde splnit podmínku 30% úspory energie z neobnovitelných zdrojů nebo podmínku nějaké úspory celkové spotřeby energie, když se vlastně nejedná o komplexní projekt?
Takhle, teď je otázka, jakého zdroje, ale pokud se bavíme, že by tam bylo jako přechod z elektřiny uhlí jako na obnovitelný zdroj, tak to možné určitě jako bude a ten limit na tu úsporu primárně neobnovitelné energie tam jako není. Je to vlastně ta oblast jako 1.2, ono i vlastně na webu už je zveřejněný vlastně první verze pravidel pro žadatele a příjemce. Takže když se podíváte na oblasti jako 1.2, což jsou obnovitelné zdroje, tak jako je tam možná samostatná jako podpora třeba nového kotle na biomasu nebo tepelného jako čerpadla. Takže možné to jako bude, ale tady by potom chtělo jako upřesnit, o jaký typ zdroje se jedná, protože když to bude zase jako plynový kotel, tak tam to nebude možné. Výborně, děkuji za připomenutí. Já jenom tady využiju té chvilky toho tvého odkazu a řeknu, že již dneska na stránkách opžp.cz je záložka opžp 21 až 27, kde jsou zveřejněny kromě návrhu hodnotících kritérií také pravidla pro žadatele, kde všichni můžou získat ještě podrobnější informace, než dneska zazněly na této prezentaci. A pokračujeme dál. Dobrý den. Předpokládá se, že plánovaná první výzva na OZE ve druhém čtvrtletí roku 2022 bude zahrnovat podporu na instalaci fotovoltaických systémů na střechy veřejných budov? Ano. Tam jenom je potřeba, nebo takhle doplním, tím, že my se vlastně jako párujeme s modernizačním jako fondem, tak je tam vlastně jako jedno jako omezení, ale prostě je to tak. A to je, že vlastně to budou jako individuální jako instalace, jako spíš jako menšího jako rozsahu, jo? To znamená ty větší jako navíc jako budova, jak jsem hovořil, by byly jako součástí jako MOD fondu a té výzvy je vlastně jako té komunální těch komunálních fotovoltaických jako elektráren, ale vlastně nějaká samostatná jako instalace na budově bude možná i v rámci jako OPŽP. Ale vždy tak, abychom zajistili vlastně nebo nebyli v nějakém jako překryvu jako s MOD fondem, jo, ale v nějaké podobě to bude možné. Je otázka výkonu a přípojné místo a tak dále, vlastní spotřeba a tak dále, ale jako bude to možné. Děkuji. Další otázka. Dobrý den, z jakého důvodu v rámci Národního plánu obnovy není DPH způsobilý výdaj? V případě, že žadatel nemá nárok na odpočet? Tady bych chtěl říct, a odpovím asi já, ten důvod je, že se nám to nepodařilo vyjednat s Evropskou komisí, tak aby v Národním plánu obnovy bylo DPH způsobilým výdajem. Padla i varianta, aby to bylo sanováno ze státního rozpočtu příjemcům. Nicméně v oblasti energetických úspor na tom nebude nikdo tratit, protože kolegové navýšili jednotkové ceny tak, aby vlastně ta hodnota toho DPH byla zvýšenou mírou podpory sanována. Jestli mě chceš, Bohdane, doplnit? Je to tak, ano, jako to DPH tam jako způsobilý výdaj není, nicméně vlastně jako ty limitní úrovně jako způsobilých výdajů, které vycházejí z OPŽP, že to NPOčko je primárně jako pro ten zásobník, tak jsou vlastně jako navýšeny. Tak, dobrý den, neuvažujete o zjednodušení požadavku na dokumentaci k fotovoltaice na veřejné budovy? MPO má žádost pro podnikatele prakticky na jednu A4 bez posudku projektové dokumentace a td. Uvažujeme. Tak. Dobrý den. Chápeme správně, že příspěvkové organizace statutárního města byly oproti minulému OPŽP vyloučeny z okruhu žadatelů? Znamená to tedy, že žadatelem za příspěvkovou organizaci města bude muset být přímo město? Tady můžu odpovědět i já, ano. Je to tak. Musí žádat město. Budou podpořeny projekty z zásobníku ve 146. výzvě, které byly schváleny do zásobníku již v dubnu 2021? Ano. Tam byla tematická, nebo výběrová komise byla minulý týden. Teď vlastně čekáme na oficiální zápis. Tenhle týden jako přijde a ten první, vlastně úplně ten první zásobník, to byly vlastně jako projekty, které byly plus minus jako podány jako do konce jako roku 2020 a je to nějakých 60 něco jako projektů bude vyzvednut možná už jako systémově i tenhle jako týden a následně by vám jako žadatelům přicházela řídící jako dokumentace. Tady jako jenom asi jako Martin by mě jako doplnil, v téhle chvíli jsme trošku jako omezeni rozpočtovým provizoriem a to rozhodnutí se asi malinko jako zpozdí, jo, protože ho nemůžeme úplně vydat ten závazek, takže, ale v principu tu informaci o tom, že je vytažen v systému dostanete, myslím si, že v řádu týdne. Dobrý den, je možné podpořit výstavbu nové veřejné budovy splňující pasivní standard, pokud se bude jednat o dřevostavbu? No pokud splní pasivní standard, tak ano.
Tam jako není žádný jako limit, že to musí být cihla. Takže jako pokud bude prokázáno projektovou jako dokumentací, průkazy a dalšími parametry, které prokazují pasivní standard, že plní, tak není problém. Dobrý den, bude možné instalovat fotovoltaiku na ČOV, u kterých ještě neuplynula doba desetileté udržitelnosti v rámci OPŽP 14 až 20? Takhle, tady bych jako, my to nevážeme jako na vlastně tu podporu jako té technologie, která je z té oblasti jako vodařské. Tady jako opravdu je to jako za nás vlastně jako instalace jako zdroje na jako zajištění jako dodávek jako elektřiny pro tu technologii. Tam si myslím, že jako nejsme jako v žádném jako rozporu s udržitelností jako toho projektu, řekněme, vodohospodářského, takže jako za mě jako ano. Dobrý den, co se týká rekonstrukce gastroprovozu, na toto opatření bude samostatná výzva? Bude nutné plnit hranici 30% úspory? Případně v jaké podobě budou tato opatření podporována a kdy? Mělo by to být v té první fázi, jak jsem říkal, to je ta infrastruktura, to znamená vlastně ve chvíli, kdy bude schválen programový jako dokument, tak bychom chtěli jako vyhlásit teda pravděpodobně ten přelom. A tam bude samostatná ta výzva? Bude to výzva jako samostatná, jo? Výzva samostatná a ta procentní úspora té primární neobnovitelné tam jako je, ale je to vlastně v tom řešeném uzlu. To znamená jako jenom ne ve vazbě jako na ten objekt, ale to znamená ta průkazová, ale ve vazbě na tu technologii. Takže to tam jako je to vlastně i definováno v těch pravidlech pro žadatele a příjemce, o kterých se hovořil, které jsou jako na webu. Takže ano, samostatná výzva, bude to v první fázi operačního programu. A potom tam ještě bylo případně, v jaké podobě budou tato opatření podporována a kdy? Když jsme odpověděli a podporována budou formou dotace? Dotačně máme tam zatím jako nastavenou hranici 50% podpory. Dobrý den, kolik procent bude dotace na vybudování dobíjecí stanice pro elektrovozidla? Bude možné žádat na samostatné vybudování dobíjecí stanice, aniž bychom kupovali elektromobil? Samostatně úplně jako ne, je to provazba jako na podporu jako i toho auta jako takového. Bylo tam jako 45 jako tisíc, jo, na ty wallboxy. Tak, dobrý den, chci se zeptat, zda bude možné žádat na realizaci pouze fotovoltaik na budově sportovní haly ZŠ a MŠ bez dalších doprovodných a prováděných úsporných opatření. Ano. Dobrý den. Ve výzvě číslo 12 z roku 2021 Národní program životní prostředí v rámci Národního plánu obnovy je podmínka, že při rekonstrukci veřejných budov bude nejméně 70% hmotnostních nikoliv nebezpečného stavebního a demoličního odpadu vzniklého na staveništi připraveno k opětovnému použití nebo recyklaci. Jakým způsobem požadovat po zhotovitelích stavebních prací splnění této podmínky? Jakým způsobem bude požadáno splnění této podmínky ze strany fondu požadatelích? Bude tato podmínka také v OPŽP 21+? Takže první. No. Tak. Ty? Ne, ty. Dobře. Tak, jak požadovat, tak samozřejmě za nás. Musí to být součástí zadavací jako dokumentace jako na soutěž toho dodavatele. To znamená vůči tomu investorovi, obci, to prostě jako garantuje jako dodavatel, ta stavební firma, že toto jako zajistí. Musí to být součástí jako smlouvy. Toto vnímáme i jako prokázání vůči jako nám. To znamená součást tendru a vlastně jako smluvní jako zajištění. Asi jako takto. A bude to i součástí OPŽP, protože taxonomie a vlastně to DNSH, to Do Not Significant Harm, tak vlastně se prolíná všemi programy novými, které jsou v téhle chvíli buď už schváleny, anebo se komunikují s Evropskou komisí. Asi jako takhle. Tak, myslím, že to bylo vyčerpávající. Dobrý den. Lze v rámci současné výzvy Národního plánu obnovy žádat i na výměnu stávajícího zdroje vytápění, pokud novým zdrojem je dle projektu plánovaná tepelné čerpadlo vzduch voda 11,7 kWh, 85% s dotápěním, elektrokotlem 5,8 kWh, 15%? Já myslím, že ještě si tady tu otázku přečteš. Pokud je to možné, bude způsobilým výdajem pouze tepelné čerpadlo, elektrokotel nespůsobilým výdajem? Teď jako jenom chviličku, já si myslím, že jako že tam jako vzduch vodu jako nemáme. Voda. Když tak jako poprosím, kdyby mi to někdo poslal do mailu, já se na to kouknu. Není to psát do mailu, protože odpovíme jo, dobře. Písemně a zveřejníme na,
právě podkladu k tomuto semináři. Tam jenom ta samostatná podpora možná jako je, o tom už jsem vlastně jako hovořil, to znamená, pokud je to jako OZE a je to ten přechod vlastně jako z fosilního paliva jako na OZE, fosilní, teda včetně i když to bude třeba jako elektrokotel v téhle chvíli nějaký, tak to podpořit možné je samostatně, to určitě jako ano, jenom v těch technických parametrech, tam jenom prosím bych se ještě to potřeboval jako přečíst jako v klidu, ale principiálně ta samostatná podpora tepelného čerpadla na budově veřejné jako je možná. Výborně, zodpovíme teda písemně. Dále, dobrý den, uvažuje se o podporu samostatného opatření instalace rekuperace ve školských zařízení bez realizace dalších opatření? V této chvíli úplně ne. Dobrý den, můžete prosím uvést nějaké příklady pracovních samojízdných strojů? No, tak si myslím, že si dokážu představit, jako, že to může být prostě třeba jako elektrotraktor s nějakou sekačkou. Dobrý den, bude v rámci výstavby nových veřejných budov podporována výstavba domova mládeže jako součásti právnické osoby, která zároveň vykonává činnost školy? Lze podpořit i vybudování tělocvičny při střední škole? Tak ta školská právnická jako osoba je vlastně je i přijatelným jako příjemcem v rámci jako OPŽP, jo, to má to tam jako definováno jako máme. Takže jako určitě jako může a ta definice toho veřejného, pokud je to, myslím, že to bude teda dům dětí, tak to problém určitě jako není a stejně tak máme tady i projekty v pasivních tělocvičen, takže jako ano, je to možné. Dobrý den, jaká bude stanovena výše dotace u výzvy fotovoltaika komunální programu RES Plus? Bude se lišit od aktuálních limitů v rámci výzvy číslo 1 RES Plus? Děkuji. Měla by být jako vyšší ta stávající toho RESu jako plusu, řekněme někde na té hranici 30, 35, možná 40 jako u některých. Měla by být jako trochu jako vyšší. Ta cenová jako hladina nebo dotační v téhle chvíli je vlastně posuzována kolegy na ČVUT z fotovoltaické laboratoře, takže pracuje se na to, mělo by to být jako příznivější pro ten veřejný sektor. Dobře, děkujeme. Chápeme správně, že v rámci výzvy 1221 Národní plán obnovy nelze podat žádost na dílčí opatření instalace fotovoltaiky, protože ve výzvě není pro fotovoltaiku uvedena výjimka z požadované úspory energie na vytápění tak, jak bylo pro fotovoltaiku v minulém OPŽP. Po realizaci projektu musí dojít k úspoře energie s vytápěním minimálně o 20%, případně energie na ohřev teplé vody oproti původnímu stavu. Netýká se samostatné instalace systému nuceného větrání s rekuperací a instalace fotovoltaického systému. Ta otázka teďka je dlouhá, nevím, jestli jsi schopný takhle to pojmout. A takhle, tam byl začátek byl, že to bylo z Národního plánu obnovy. Národní plán obnovy. Chápeme správně, že v rámci výzvy 1221 Národní plán. Ano, je to tak, samostatné. Nelze podat žádost na dílčí opatření instalace fotovoltaiky. Ne? Protože tam s technickými parametry tam jako nevejdete. Povinná výjimka z požadované úspory energie na vytápění, tak jako bylo pro fotovoltaiku v minulém OPŽP. Tak, je to tak, jo. Tím, že vlastně jako v tom mezidobí se ještě jako rozjel jako modfond a bude se vlastně v tom druhém kvartálu letošního roku rozjíždět OPŽP pro tu samostatnou podporu těch instalací fotovoltaik na budovách. Obecně ta výzva 12 je spíše zaměřená jako na jako komplexní jako rekonstrukce jako budov. S ohledem na tu limitní jako hranici jako té 30% jako úspory té primární neobnovitelné jako energie. Takže nelze, nebo technicky to prostě takhle obecně to jako lze, ale technickými parametry se tam jako nedostanete a je to trošku i zbytečné, protože tady vlastně jako během 3 měsíců prostě jako 4 jako bude jako výzva, která tady tohle jako zreflektuje. Další ostřelování pokračuje. Bohdane, bude plánovaná ve druhém čtvrtletí 22 výzva RES Plus na fotovoltaiku do 1 MW soutěžní? Do 1 MW určitě nebude soutěžní. Bude možné v rámci dotace na zpracování, a už se, teď si dáš trochu pauzu, protože to už je otázka na Michala, jestli v rámci akčního, bude možné v rámci dotace na zpracování akčního plánu pro udržitelnou energii a klima, aby žádala místní akční skupina za obce, které se chtějí zapojit do paktu? V rámci podpory by se to hodnotilo jako jeden projekt s limitem do 2 milionů KČ či více projektů. Takže vezmeme to postupně, tam jsou ještě další otázky, takže první. Je možný, aby teda v rámci zpracování tohoto akčního plánu žádala za obec, za více obcí místní akční skupina? Jo, to určitě možná je, konec konců je i v těch uvedených žadatelech, akorát prostě ten limit 2 miliony korun pořád platí, jo, takže tam možná potom to bude limit toho, kolik těch obcí prostě do toho jednoho projektu zapojit.
To znamená, že limit je na projekt, ať združí více obcí, stále držíme jeden limit na projekt, který podává ta místní akční skupina. Jo. To v případě, že by se... Když tak jenom doporučím, kdyby jako opravdu to bylo nějak na hraně, nebo tak nějakou individuální konzultaci, určitě se prostě na nás obraťte přímo a ještě bychom to probrali nějaký detail. Já myslím, že jsme odpověděli na druhou část otázky, že pokud by to bylo 20 obcí, jestli je to lepší žádat zvlášť nebo malé obce žádá samostatně a tak dále. Takže myslím, že ta odpověď je jasná. Další pokračování. Kde je možné získat kompletní seznam všech obcí, co přistupují do paktu starostů? Na webu paktu jsou totiž uvedeny až obce, které mají dokončen a schválen tento akční plán. Rád bych totiž oslovil podobně velkou obec, jako jsme my, a probral jejich motivaci a očekávání od vstupu do paktu. No tak co mě napadá, například můžete se podívat vlastně na námi podpořený seznam projektů, tam jsou i ty obce, které vlastně ten SECAP teprve pořizují a můžete si vybrat z něj. Tak, děkuji. Doufám, že se Bohdan občerstvil, protože pokračujeme útokem na něj. A sice, lze prosím z nějakého programu podpořit výměnu starého kotle na uhlí v horském hotelu, jehož budova neplní U a není pro podnikatele jako vlastníka reálné tuto obálku vzhledem k architektuře zlepšit? To znamená, je to teda podnikatelský jako subjekt. Tady bych to jako směřoval asi jako dotaz jako směrem na kolegy jako z MPO, jako z průmyslu, ale myslím si, že bez obálky na druhou stranu jako oni jako taky jako berou v podtaz památkovou jako ochranu. Myslím si, že by to jako mohlo jít jako z průmyslu, jako pro podnikatelský jako sektor. Opět bych tady asi to potom vyřešil ještě jako písemně, kdybychom se jako já s kolegou Ondřejem Tomšem z MPO, že bych se spojil a dal nějakou zpětnou vazbu nebo minimálně jako předal kontakt jako na něj. Když tak tam možná dejte Martu někde poznámku, že bychom to zkomunikovali. Určitě. Tak, prosím o informaci, z jakého zdroje bude možné financovat zateplení bytových domů ve vlastnictví obcí. Tak tady rovnou se dovolím odkázat na novou zelenou úsporám. Ano, je to tak. Dobrý den, prosím, můžeme v Národním plánu obnovy ve výzvě energetické úspory žádat žadatel, který má právnickou formu zájmové sdružení právnických osob? A to je nějaká to je vlastně jako nějaký neziskový sektor? Zájmové sdružení právnických osob, no. Tady bych potřebovali spíše upřesnit, jestli se o jaké sdružení zájmové právnických osob se jedná, protože toto můžou tvořit obce, ale můžou to tvořit i třeba podnikatelé, takže tady je to spíš otázka o tom, jakého charakteru to je, nedokážeme takhle odpovědět. Pokud tady ještě tazatel je, nebo tazatelka, tak prosíme o upřesnění do chatu a odpovíme potom písemně. Další otázka. Dobrý den, bude možné žádat o dotaci na zateplení budovy kempu, který je ve vlastnictví obce a obec i také provozuje? Jedná se o hospodářskou činnost. Bude to možné tady jako jenom budeme trošičku jako nebo budeme jako limitovaný tím, že když je tam ekonomická činnost, je to jako kemp, že je tam nějaký jako trh, to znamená, bude ta podpora potom pod veřejnou podporou, ale možné to principálně. Tak, další otázka, dobrý den. Máme i krásné obecní hospody podpořené, takže možné to je, ale je potřeba počítat s veřejnou podporou. To znamená, bude tam třeba možná nižší jako procento podpory. Dobrý den, jakým způsobem bude možné doložit 30% úsporu ve veřejné budově, která nebyla v předchozích letech využívána a nyní jsou v ní mimo jiné také bytové jednotky a celková spotřeba elektrické energie je oproti minulým letům značná? Takhle, to omezené jako využívání jako se dá řešit nějakým jako modelem. To znamená, tady bychom asi potom jako vyšli třeba z těch jako průkazových jako hodnot, stav před a po, ale pořád tam teda bude figurovat energetický jako posudek, který tohle jako nějak zhodnotí. To znamená nějaký modelový jako provoz. Co se týče těch bytů, předpokládám, že teda se nejedná o bytový jako dům, ale pořád to bude nějaká jako veřejná jako infrastruktura. To je asi jako zásadní, aby v katastru tento objekt jako nebyl definovaný jako bytový dům, protože jako jinak by se do OPŽPu nedostane se tak vlastně ani do Národního plánu jako obnovy, ale ta, jak říkám, ta nevyužitelnost nebo současné nevyužívání jako budovy lze řešit jako modelem a my tím, že tam jsou byty, tak by tam pravděpodobně se aplikoval nějaký relevantní článek veřejné podpory, to znamená tím se vyřeší ta ekonomická činnost a potom by se ten objekt bilancoval jako celek energeticky. Dobře, děkuji. Máme projekt na doplnění energetických zdrojů.
pro plaveckou halu, a to použitou termální vodou z lázní. V podstatě je to modernizace přípoje k této termy, včetně technologií. Z čeho by toto mohlo být podpořeno? S kým toto mohu konzultovat konkrétně? Asi jako se mnou a pravděpodobně by to jako padlo někde do oblasti jako využití jako odpadního jako tepla. No. Takže asi se mnou ten detail. Děkujeme. Dobrý den. Budou podpořeny projekty ze zásobníku 154. výzvy? To je ovzduší, říkám to jako správně. Myslím si teďka ty čísla, myslím, že to je oblast jako ovzduší, jako poslední výzva pro uhelné jako regiony v téhle, myslím, že si, asi vím, kdo se ptá dokonce. Myslím si, že v téhle chvíli je velká šance, že nějaká část jako se uvolní, ale jako já teďka jako nemůžu sdělovat jako detail s ohledem na to, že tam možná bude odstupovat jako jeden žadatel. Ale zatím to není jako na stole, ale je možné, že něco takového nastane. Já mohu potvrdit, že zatím zůstávají v zásobníku, nicméně záleží, že se bude vyvíjet kurz koruny, jak nám budou odpadávat projekty a máme v tím záloze a jsme připraveni v případě nutnosti je všechny oživit. Ano. Tak, dobrý den. Bude nutné mít předregistraci pro podání žádosti o dotaci z Modernizačního fondu pro nové výzvy? Ne. Dobrý den. Podmínka povinnost 70% recyklace opětovné využití. Jak toto řešit, když už projekt je v realizaci? To je zhotovitel vybrán bez toho, že by tato podmínka byla součástí veřejné zakázky a smlouvy o dílo. Lze řešit dodatkem? Co když zhotovitel nebude toto chtít naplnit? No, tady, takhle. To je samozřejmě jako riziko těch projektů, které jsou v realizaci nebo jsou zrealizovány. To znamená, tam opravdu jako musí jako proběhnout to intenzivní jako jednání s tím současným dodavatelem vlastně nebo realizátorem jako stavby. To znamená, dodatek jako ano, ten jako určitě jako budeme jako brát jako prokázání, ale víc asi jako v tomhle jako neporadím. To znamená, investor se jako musí dohodnout s realizátorem stavby. V těch intencích, o které jsem hovořil vlastně v tom minulém dotazu. Dobrý den, začerpá podporu na zřízení nového pracovního místa v rámci výzvy 1321 na PŽP i zpětně? Od 1.1.22 bylo vytvořeno a obsazeno místo energetického manažera a město zvažuje vstup do paktu a pořízení akčního plánu. Pokud by byla agenda SECAP zahrnuta do pracovní náplně energetického manažera? Tak způsobilé výdaje jsou v této výzvě ode dne vyhlášení výzvy, což bylo 9.12.2021, takže od 1.1.2022, to je v pořádku, tam se do toho vejdete. Takže lze dodatečně požádat. Výborně, díky Michale. Dobrý den, bude možno v novém programovém období OPŽP výstavba základní školy, kdyby byla žadatelem městská část Prahy? V OPŽP jako ne. Ta výstavba v Praze, jak jsem říkal i v přednášce, by měla být součástí Modernizačního fondu. Dobrý den, zásobník 146. výzvy schválený 6.12.21. Bude prosím otevřen kdy? 6.12.21. Jestli bude otevřen, podpořen, takhle, ten otevřen a podpořen asi jako jen tak jako nebude. Je tam velký objem prostředků na hranici 2 miliard a já jsem hovořil, že jsme vlastně pustili ten první zásobník a je tam ještě jako jeden větší jako projekt z toho druhého, to je ten zásobník k tomu 6. jako 12. dohromady se pouští něco přes 600 jako milionů. Na ty další jako projekty z toho zásobníku 6.12. jako z Loňska zatím prostředky v OPŽP jako nejsou. To znamená, je nutné, pokud je to možné, jako využít Národní plán obnovy, anebo teda pokud to možné není, s ohledem na změnu některých těch technických jako parametrů přijatelnosti, vyčkat. A poslední otázka. Dobrý den. Podmínka povinnosti 70% recyklace opětovně využití. Jak tedy postupovat v případě, se jedná o stavbu dokončenou a toto hledisko nebylo zhotovitelem vůbec řešeno? To znamená, tady je to ještě ten nejhorší případ, že vlastně ještě už ta stavba vůbec jako neprobíhá. Tady si jako dokážu představit, že zase tam bude interakce s tím vlastně tím původním jako zhotovitelem a nechci pracovat jako s formou jako čestného jako prohlášení, nicméně ten dodavatel bude muset nějak jako prokázat, jak teda s tím odpadem jako naložil. No. Pokud se prostě jako vejde do těch parametrů, tak se jako vejde, pokud jako nevejde, tak bohužel to asi jako prostě nepůjde. Tak, dámy a pánové, to byla poslední otázka, děkuju.
ředitelům panu Bohdanu Polakovi a panu Michalu Slezákovi za čas, který nám věnovali. Ještě více děkuji vám, že jste byli pozornými posluchači, těch otázek bylo opravdu hojně. Přibývají ještě další otázky, ale my už velmi přetahujeme. Slibuji, že ty další otázky zodpovíme, včetně těch, které tady zazněly, ještě písemně a zveřejníme. Já vám děkuji za pozornost. Dovolím si vás pozvat, kdybyste si chtěli tohle celé zopakovat odpoledne, tak to samé proběhne ještě od 16.30 do 17.30. Zítra budeme mít dva semináře stejné na oblast odpadového hospodářství, ve čtvrtek vás zvu na přírodu a krajinu a to bude úplně všechno. Já se s vámi loučím, děkujeme vám za pozornost a bylo to fajn. Díky moc a hezký den taky.